to prdí. Zase ty to byl. Jinak mi říkají Hanzi, jsem s tím Urbancem a dneska se konečně dozvíme, jak udělat double backo. Dvojitý salto dozadu. Prosím vás, double backo je úplně to stejný co backflip, ale se otočíte dvakrát. Proto když neumíte backflip, double nedělejte. Pojďte se dolů do popisku, jak vypadá teda backflip. Až ho budete perfektně umět, tak se přesunete k double backflipu a já vás teďka provedu tím, jakým způsobem se dá k tomu propracovat. Když bychom si to vzali do nějakých těch fází, tak máme zase výskok se zpevněným tělem nahoru. Koukat se před sebe, nahoru v tom nejhornějším bodě to zabalíme, uděláme obrovský klubíčko a tím, že děláte dvě salta za sebou, o toto rychleji musíte rotovat. Tady se musíte zaměřit hodně na rotaci, musíte to fakt zabalit a švihnout si. Dobrý je se koukat hlavou dopředu a otočíte ten první backflip, potom uvidíte přesně, kde se nacházíte a už není problém dotočit ten druhý na nohy. Ukážu vám teďka pár takových průpravných cvičení, jakým způsobem se k tomu můžete dopracovat. My jsme tady v tělocvičně, protože možná je blbost to zkoušet teďka poprvé venku. Já třeba mám ve zvyku, než jdu na ten double backflip, tak si takhle stoupnu k dřívěnce, nebo takový duch některá věž. Snažím se obyčejný backflip přetočit na zádi. Když se takhle přetočím hezky na záda, potom vím, že nemám problém to otočit. Jaký jsou chyby u toho double backflipu? Tam se často chybuje v tom, že to taháte moc dozadu, a tím ztrácíte rotaci u backflipu nebo u toho výskoku, tak tam existuje takový bod, kdy se to dá krásně roztočit. A jak vychytáte ten bod, tak musí zabrat břicho, který potřeba by bylo silný, a to břicho zabere a vymrští ty nohy prostě takhle nahoru. Když to jdete dozadu, tak ten bod tam nemůžete chytnout. Když si dáte nějakou živinku, tak si zkusíte jenom beko s tím, že to přetočíte na záda, abyste si zvykli na ten pocit, že potom v prvním saltu přichází ještě to druhý. Nemá smysl o tom moc kecat, důležité je to udělat, tam opravdu na to není nic těžkýho. Vyskočit do vejšky, držet si hlavu rovně, jak jste v tom topovém bodě, tak to zabalit, chytnout fakt rychlou rotaci. Takže, už vám dokázat ještě jednou. Tohle to byl návod, tutoriál, jak udělat dvojitý salto vzad. To je takový trik, který všechny fascinuje, ale musíte si dát pozor, abyste uměli pořádně beko, jinak na tom opravdu vůbec nic není. Dodržujte ty body, ve kterých se máte nacházet ve vzduchu. To znamená vyskočit nahoru, to znamená v nejvyšším bodě to zabalit. To znamená to zabalit jako kráva! Ale nevím, jestli kráva zabaluje. Mimochodem teďka tady ještě učím sedka, to double beko podle toho tutoriálu. A takhle vypadá výsledek. Wow. Jsem z toho úplně vyskýzovaný, takhle jsem mi klepe ruka. Ale dělal jsi to. Je to hodně o strachu to double backo, to je především, jo. Ty vole, já jsem fakt vyklepaný. Nice. Doublujte! To bylo všechno, ať se to pořádně naučíte, zkoušejte to teda vevnitř někde, do žíněnek, až to budete mít vyskákaný, tak si to dávejte prostě venku v pohodě, jak chcete. A tak dále na tři krále, dejte odběr tady tomu kanálu, máme tam další tutoriály a tram tarada, nějaký blbočky jsem řekl. Jo a máme ještě taková zvovou jump runy po celé republice a budeme se tam na vás těšit, tam vás můžeme i zvovou naučit opravdu ty doubly. USC si můžete zakoupit na usc.store.cz, to je můj merch. Parkour kvalitní, dobrý, úžasný. Seviku a přijdeš taky na jump run. Koupíš si tady ten merch. Jo. Takže buďte dobří a čus.